Na konci prázdnin ulice opět ožije. Věrka potkává lásku z mládí. Jsem nevěřil, že na to rande přijdeš. Bedřich bude brzy otcem. Co kdybys ušila pár oblečků pro psy? Gábinu čekají nové začátky. Jsi nervózní? Trochu, no. U Maléřů bude o jednoho více a Adriana je beznadějně zamilovaná. Vypadáš jako nějaký státník. Lumíra už nebaví mateřská. Ty mi navrhuješ, abych jako starostka odstoupila? Vztah Máry s Karlou je křehký. Já se nechci zamotávat do žádných komplikovaných vztahů. A mezi Terezou a Davidem to stále jiskří. Ulice. Premiérové díly na Nově.